Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. Jsme tady nechali hezky nadlabat partičku, protože byli pěkně no, hladoví. Oni nebyli ani tak hladoví, ale mají ty kurdě furt. Tady teda hoši Riley a ještě kdo nám chytá rybičky. Ještě máme jednoho rybáře někde. No to je jedno, oni se najedí. Ještě jim tam teda dáme, když už jsme tady, když už jsme tady na ostrově, tak jim tam dáme ještě nějaký žrádlo. Ať se teda můžou taky najíst. Jsem třeba tady, nic není. Tak, oni se budou, hele ty blbše, bych se najíst, jo. Ať se vylečí z těch kurdějí, to je hrozný. Tak, máme rozdělenou posádku teda na ship crew, jasně. Koho všeho? Normálně jsem to úplně zapomněl, jak jsem to minule rozděloval, protože to už je nějaká zase doba. Co jsem to natáčel. Takže jsem to zase všechno celý zapomněl. Jsme nabrali spoustu nových pirátů a máme v ship crew, jasně, rybáře, jasně. Tady ty nováčky máme daný v ship crew. Proč já jsem mi do ship crew dával? Proč je dávám třeba V tréninku budu mít ještě taky ty fakt jako nováčky, jo, taky ty jakože ne úplně nejnovější, ale tady Adriana mám v tréninku, Reinalda, Cory už šel do ship crew, ale Cory je kuchař, že jo, jasně, takže musí být ship crew. A Junas je taky v tréninku. Pak už jsou ty úplní začátečníci. Leopold Sanger teda ovšem už má level 19, což už se vyrovná těm, co jsou v tréninku a ne těm, co jsou v ship crew. On totiž měl ze začátku obrovský intelekt. Je prostě bedna, hele chlap. Leopoldo, to je chytrák, to je opravdu asi jeden z našich nejchytřejších pirátů tady na lodi. A díky tomu teda strašně rychle vylevlil. Dostává strašně moc talent bodů. A takže ho asi přesuneme do tréninkové grupy. A bude s náma podnikat výpady na ostatní lodě. My se teda asi už začneme pomaličku, polevučku zase přesouvat. Kde to probál jsme? Tady jsme. No, tak jo. Já nemám co. Ty, kurně, koule dělový. No, to nemám. Mám ptačí bobek. No, tak to je super, že mám v inventáři ptačí bobek, ale potřebuji dělový koule. Pojedeme sem. A postupně si to pošineme hezky k legendárnímu pirátovi tam. Snad cestou nějak jakože dokážeme ještě vylevlit ty hochy v tréninku. A hlavně teda ty úplně nejnovější piráty, to bych chtělo. Teda zase po nás jdou teda docela drsně. Hoši. Jo, ne, to je sice fajn, že chytáte ryby. Problém ovšem je, že to chytání ryb na tom okraji je docela nebezpečný. Kdo tam je? Kale. Kale tam je. Kale Brutena, tomu dáme asi něco jiného, protože ryb jsem koukal, že máme přes 30 už, tak to je jako kurník tady Kale. Tak to nám zase nějakou dobu asi vystačí. Dáme mu nějakou, hele, tady dáme mu tady tu šavli. A tím pádem ten blbón půjde pryč, jo. Tenhle chytá tady, což je fajn. Už po nás zase pálej. Parchanti, 14 sekund, musíme počkat. Ono bude asi docela důležitý si na toho legendárního piráta nakoupit spousta dělových koulí a nějaký děla, že jo. No tak my děla tak nějak jako máme dvě. Myslím, že tam je ještě třetí v zásobě. Ale jdeme. Pojďte na ně. Tak, nějaký děla máme v zásobě ještě.
Takže to je docela, nebo dělo spíš, ale hlavně ty dělový koule, hlavně nějakou teda posádku. On jde, jak to, že nám utočí noleď, to nevadí, tam je zvládneme. Problém je, že já absolutně nestíhám sledovat, jestli někdo umírá nebo neumírá. Ach jo. Já si říkám, jestli má fakt ještě cenu prostě vyloženě ty lodě tady drancovat. Nebo už je to vlastně jedno i. Opravuju loď? Jo, už ji opravuju loď, tak to je super. Tady opravuju loď. Ty se starej o naši. A naši kocápku. Asi leda kvůli těm skillbookům by to mělo jako smysl. To si myslím, že jako jo, ještě. A tady jsou nějaký lektvary, takže, ale hoši. Kapitán půjde pryč, hoši půjdou zpátky. Kolik vůbec máme lidí celkem? 6, 10, 16 lidí, 16 pirátů. Můžeme vyslat dohromady jakože do útoku, kdyby náhodou. Celková, já bych chtěl ty děla jako nějak, to bohužel si nevezmu. Naše elitní jednotka tvoří 5 pirátů, s kapitánem teda 6. Teda kapitán, on je tam daný, ne? Započítaný, není tam? Jo, je tam započítaný. Takže 5, 4 ty novější a... Dostali jsme nějaký kanon? Nedostali, dostali jsme ale bomby, myslím, že nějaký. No. Tak, má cenu jet? No má cenu, protože já potřebuji zkušenosti, že jo. A zkušenosti nazbíráme bojem. Protože teďka opravdu jako peníze nepotřebuji, těch mám 14 tisíc. Zbraně nepotřebuji, těch mám takový množství, že opravdu mě to nějak netrápí. Co ty tady děláš, Leopoldo? Leopold tady přemýšlí nad bytím a nebytím, nad smyslem života. Ty bláho, cože? To byl hezký zásah. Je zajímavý, že tady to třeba neproletí skrz to. Ale tady to proletí skrz. To byl pěkný zásah. Hezky je tam bombardujeme. Pojď tady, dabere, rychle pryč, otoptať, rychle pryč. Dabere. Sakra, střelí nám na piráta. Kapitán vede útok, běžte pomoc kapitánovi, kapitán vede útok. Zautočil sám tady na tu bandu jejich. Ty bláho. Hrozný masakry. Jo, to jsme vzali, dobře. Tak. Pojedem tohle z toho, ale tam je knížka. No. Tohle co sbírání je opravdu asi zatím v téhle fázi hry takový nejotravnější. Trošku mě to nudí, mě nebaví. A na to kašlem už. Hlavně je to takový strašně repetitivní, no, jakmile se člověk dostane na tu nějakou takovou vyšší úroveň. Tady koukám, že mají zase nějaký problém s morálkou uši. Jo, nějakým tohle rychle klesá. Před chvilkou ještě než jsem začal, tak jsem jim platil morálku. A už to mají zase nízko a potřebuju zase nějaký prašule. Je hrozný s nima. Tak, no, blížíme se. Tuhle epizodu to ještě asi nebude. Příští možná taky ne, uvidíme. Ale v několika dalších bychom se tam snad mohli dostat a mohli bychom se podívat. Já jsem jenom opravdu zvědavej, jak to bude vypadat, jestli to bude v
pohodě, jestli na to máme už, anebo jestli na to ještě nemáme. Jo, tady prostě nic není, no to je blbé. Jídlo, no tak nakoupíme aspoň jídlo, prodáme tady nějaký ty předměty a to je snad všechno, co tak můžeme nějak nakoupit, ne? Jsem chtěl něco, no, počkat, to je jedna věc, druhá věc, hoši, opravujte to. Druhá věc je ship setup, tohle, dostali jsme dělový koule, super, takže si je tam můžeme dát. Máme čtyři kanóny, teďka, když tady máme teda ship crew naši nějakou, tyhle ty, tak z nich budou i jakože, oni mají hlad, proč mají hlad, když je tam jídla tři, prdele. Tak z nich budou třeba dělostřelci a takovýhle věci, co zůstanou na palubě při boji. Jo, jenom část prostě půjde fakt bojovat. Ty bláho, tady je věcí, ale to nechci. Ach jo. To je přesně ten problém s... Jo, jestli se to strašně zasekává, když chcete něco udělat. Ach jo. To bych tady opravdu byl celý asi den. To nemá cenu asi ani prodávat, já nevím. Je tam spousta blbostí a... Hele, takhle, kdyby to šlo aspoň seřadit v tom inventáři, co člověk má, podle třeba útoku a takhle, abych se s tím nemusel, vůbec, abych se v tom jako nemusel probírat, tak bych se na to vykašlal a nechal bych si všechno, že jo. Protože k čemu to prodávat, peněz máme spoustu. A nějak omezený inventář člověk nemá, takže to ani nemusí zajímat. Tak, budeme potřebovat nějaký ovoce, budeme potřebovat v podstatě jenom ty věci, co léčí kurdě, takže ovoce a vodní melon. Tak, tady ještě prodáme nějaký věci, jestli tady máme něco na prodej, máme tady spousta věcí na prodej. Hele, bandáže, no to je naproti krvácení, to je fajn, ale já potřebuju, kde se dá koupit záchranný kruh. Víte co, jak jsme zachraňovali, tahlensta, lifeboy. Jak jsme zachraňovali ty naše utopence. A kabům je k ničemu. Teda aspoň z mýho pohledu, jako k čemu kabům. 31 lahví rumu. To můžu použít pak na morálku místo toho, abych jim platil, ale to je v podstatě k ničemu. Teleskop. Hou, teleskop. Máme. Počkej, ale teleskop už tam mám, ne? Nemám tam teleskop. Že to je teleskop? No to je teleskop, co jiného by to bylo, že? Barrel, guard post, morale, decreases. Jak ovšem donutit někoho, aby používal teda ten teleskop, nebo jak, aby používal ten guard post, to už teda netuším. To jsou obrázky a pokud si dobře pamatuju, tak ty obrázky by měly fungovat pro morálku nebo na morálku. Měly by vylepšovat morálku, respektive by měly zabraňovat jejímu snižování. Truhla stojí nula, jo. Tak si koupíme nějakou truhlu, koupíme si tady ty meče, koupíme si zase nějaký obrázky. Horkého obráz? Dobře, tak horkého obráz, koupíme si horkého obráz. Tady nějak nic není, tady jsou nějaký hračky. A tady můžeme prodat v podstatě věci pro úpravu a stavbu lodi. No, začíná to tady být docela jako napichovaný, co si budeme povídat, to jako jo. Budeme to možná muset třeba nějak ještě rozšířit materiálu. Jo, jako máme docela dost.
Takže to se snad bát nemusíme. Tady jim dáme ještě nějaký deko, dekorace. A já mám nějaký obrázky. Ještě tady byl, ještě jsem přece tady horkého obrázek už tady máme, ne? Tak ho dáme i na tuhle palubu. Horkého obrázek, ať je na každý palubě přece, ne? Tak a sem dáme ještě obrázek, tady tráví hodně času. Dobrý, no. Tak, máme to celý hezky vyzdobený. Tady ta sekce je taková ještě úplně nevyužitá, ale to vůbec nevadí. Otázka by, to je taky zajímavý, protože tady tyhle ty barely, oni dávají 5% víc zlata při plundrování, že jo. Když zničíte tu loď, kterou jste přepadli a dobili. Wow. Tak ono se to asi stakuje, že jo. Dává se to dohromady, když mám dva barely, tak mám 10%. Co kdybych si tam těch barelů dal, no, prostě abych měl 100%. Jako, jestli by to tak fungovalo, to by bylo docela zajímavé. To v skutku ano. Hele, druhý město se, jak se jmenovalo tohle město, to nevím, ale tohle město se jmenuje Peklo, no tak jdeme do peklíčka. Potřebujeme opravdu nakoupit mraky dělových kaulí. Potřebujeme nakoupit, pokud nemáme, na to se musíme podívat, skill na dělostřelbu, že? Já nevím, podíváme se, jestli máme skill na dělostřelbu. Komu bychom to dali? Teba rybaření, teba uklízení, Leopoldo je chytrá, k tomu ne, dáme to tady alkohol, Benz, to je takový vidlák. A jak se to vůbec jmenuje? To nemám nejmenší tušení, to jsou ty super skillbooky, cover, party basics, Canon Mastery, dobře, máme jedno Canon Mastery, takže bychom ještě třeba jedno koupili, protože ještě to zapauzujeme, kdo všechno umí střílet z děla? Přiznejte se, hoši, kdo všechno už někdy v životě střílel z děla? Jenom Clement Averbach. Clement Averbach je gunner. Jo. Takže my bychom předali, výborně, nabil nám všechny ty, všechny kanony. Pak bychom předali teda Clement, protože Clement už je vylevlovaný, Clement je dobrý bojovník. Ale, že by tam byla taverna, protože všichni jdou. Jo, je tady taverna. Ale samozřejmě tady zase není to, co chceme, že jo. To je prostě v háji. Hoši, to je jako, co to je tohle z toho? Kapitán, jdi. No, tak běžte do hospody, vy blbouni. Aspoň si užijete na chvilku. A já tady ale nic dělat nechci, no. To je ten problém. Protože jsme všechno, co jsme potřebovali, jsme udělali v předchozím městě. Jo, oni tam i žerou. Aha, no jo. Ale proč nežerete kurňa na té lodi? Už jdou zase zpátky. Wow, tak to byl takový výlet. Tady je jídla. Ty vole. Já mám 3 sudy vlastně, 15%. Proč to všechno kupuju, to jídlo? Když to nežerete. Hrozný. Jsme všichni? Na koho se ještě čeká? Kdo to tady je? Will... Gail... To je náš? No to je náš? Ty blbče jeden, blbej. Na tebe budeme čekat, co si myslíš, nebo co? Jak je pomalej ještě? On má nějaký pomalej den, Gail? Gail je nějaký zpomalený. No dítě, atletický postavy, no tak co? Ježiši Maria. Tohle je teda opravdu něco. No. Tak čekáme tady na Gaileho, který se teda plahočí. Leopold už je na 22. levelu. Kolik už má bodů?
asi 6. To měl 0. To je docela rychlý s ním, no. Tak, hurá, opravdu úžasný, ale hele, možná tě pošlu do útoku asi, co? Co ty na to? No tady máme další města, no tak to musíme jít zkontrolovat, protože než opravdu půjdeme na toho piráta legendárního, tak potřebujeme asi spoustu dělových koulí, abychom si tam snesli, zasypali ho sprškou železa, olova, nebo bůh ví, čím to nabíjeli, kdysi. Proč ten Clement, jo, my máme ještě, tady máme dělo, aha, my máme 3 děla už na palubě a 4 děla ještě v zásobě, no to je krásný. To je menší lodička, než na kterou jsme byli zvyklí. Doufám, že mohli bychom dostat nějaký dělový koule z ní. Akorát teda Clement... Wow, dvojtej výstřel, to jsem neviděl ještě. Dobrý zásah Clementa, pěkně. Hezky. Pojďte uši, pojďte, jdeme. Jdeme, sakra, na co tam čekáte, teď vás to odpálí. A sakra, to bylo tak. Rychle. O, sakryš, wow, ale dobrý, jsi spíš ublížil sám sobě, než našim. Wow, tak to byl masakr těžký teda. Ale Clement jim bere koule dělový, ale ne, on jim nabíjí ty dělá. Co to je tohle? Je to je možná... Co se to tady objevilo? Aha. No, ještě, že máme konec epizody, protože tohle to je teda docela zajímavý bug, který já myslím, že sami můžete potvrdit, pokud stále sledujete od začátku Pixel Pirate, si co točím, tak tohle je poprvé, co se to objevilo. Clemente, a ty už se běž nažrat, protože ty máš hlad jak blázen určitě, no... A jelej, takový obrovský meč jsem ti dal ještě. Jste na palubě všichni. Ježiš, nestůjte na tom okraji. Jsou jak děti ty piráti občas. Nedostali jsme. Dostali jsme kanon, ale koule ne. Dobrý, tak tohle to bude pro tuhle epizodu všechno. Pro tuhle epizodu pirátského Pixel Piracy. A já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.